rád tvojím nohám dobré věci a kovo dopad. Kráčať sám a zraněný, šel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Tak by som ten pramen našel náhodou. Bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Můžeš zabudnout. Můžeš osrať to. Můžeš zabudnout. Stačí, kým tu si. Iba ďalej buď. Nič jasně musíš.